Ahoj. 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 Ty máš mičudu? Ano. No to máš jako na cvičení, Vítka? Ano, to mám na všechno. Na cvičení, no. Na sezení a... Budeš cvičit pilates? Na hraní. Na hraní, to je dobře. No. Já právě zase my cvičíme s okulkama. Teda jako ne to, ne to, co si jako myslíte všichni, ale jako normálně jako takovýhle cviky, jako normálně si jako cvičíte jako třeba s okulkou, může to být něco jiného než okulka, jo, ale jako důležitý je, že se člověk soustředí na ten hod a na to chycení ty okulky, jo. A někdy to jako kombinujeme třeba tím, že je u toho ještě nějaký zvláštní pohyb rukou, jo, třeba takhle. Já to budu ukázat blíž na kameru, jo, aby to bylo vidět. Jo, a člověk se soustředí čistě jenom na ten pohyb a má to jednu zvláštnost, že ono to vlastně jako pěstuje takzvaný jako podmíněný reflex, který je velmi užitečný pro život. Jo? Mimoč, jako když tam děláte oběma rukama něco a současně jako děláte prostě takovýhle nějaký pohyb, na který si musíte jako soustředit plně, to znamená, že většinou přitom ani nemůžete mluvit, jo? Tak on se to potom projevuje v tom, že se vám začnou zrychlovat reflexy a samozřejmě, když má člověk rychlejší reflexy, tak dokáže jako rychleji reagovat třeba i na nákazu, jo? Nebo na vznik rakoviny, nebo na cokoliv, co je v organismu špatně a dokáže se s tím, co? Vyrovnat. Ano, velmi dobře. Jo, takže jako tohle to cvičte. Já vám to teď předvedu ještě pomalu. Jo, takže jako tohle to si procvičujte a pamatujte, že do té doby, než vám ta okurka nespadne, jo, jak vidíte, takže tohle to všechno jsme natočili v jednom záběru a ta okurka mi nespadla ani jednou jedinkrát, jo, takže jako zrovna tak, ať jste úspěšní taky, nezapomeňte jako, že už je mi 70 let, jo, a zatím jako netrpím žádnýma nemocema a tak dále. Jo, takže jako tohleto cvičte, to je takový ten doplňující cvik právě k těm cvikům magie života. A zítra si probereme ten další cvik, který je Aikida. Jo, já mu takhle ukážu dopředu. Jo, je to prostě tenhle ten úchop. Jo, a tenhle, jo, šup, natáhnout ruku, skrčit. Jo, to si jako potom jako budete procvičovat potom zítra. No a co, ty jsi se zacvičila? Jo, dobře, já mám svůj míček. Krásný, to zmíčka, no takhle, pokud zkoušíte jako pilates nebo něco takového, jo, tak samozřejmě jako na ukrácení dobré chvíle, to je jako dobrý, jinak jako nevím, na co by to mělo být dobrý, ale to je jedno, to už si každý vybere. Je to zábavný. A už zase bude Matějská, já jsem vyhrála tenhle ten míček na Matějský a už jsem za týden bude Matějská, my bydlíme fakt vedle, takže se těším. Takže zítra naschle. Čau, ahoj.